drazí spoluobčané, soudružky a soudruzi. Vstupujeme do nového roku 1982 s přáním, aby to byl další rok mírového rozvoje naší země, pokojné, činorodé práce při plnění úkolů druhého roku sedmé pětiletky. Náčku, já bych chtěl ještě. Ale samozřejmě. Vždyť jsem upekla dva plechy. Moučníky z jablek. To je věc. Moučníky z jablek. Moderní doba přináší stále něco nového. Přenosný magnetofon umožňuje i chodci poslouchat během cesty poslední hity populární hudby. Setkají-li se ale dva zaujatí posluchači, chodec, řidič a třetí je zde nepozornost, může dojít k vážné dopravní nehodě. Proto nezapomeňte na úrazové pojištění. Něco tu nesedí, my chápu, když se něco na dvě půlky dělí, ale řeči o třech polovinách, sorry, nejsem debil. Země bys měl jsem rád, zlepšoval orientaci, pomáhal objevit tu správnou restauraci. Uznávám, že škola hrou před školou nebo za ní, tak sválně nás najdou a nebo ne. A tak se ptám, wow, k čemu to je a co z toho zbylo, když uznáš to sám, wow. Že nejlepší škola je ta se značkou život. A tak se ptám, wow, k čemu to je a co z toho zbylo, když uznáš to sám, wow. Že nejlepší škola je ta se značkou život. Krize fakt, tak aspoň sranda byla. Vůbec jsem nechápal, proč bába vypěnila. Stačilo říct, jestli toho kráva tolik ví, ať neblbne tu s kyselinou a pivo uvaří. Hej, dávej pozor. Kdo jsi? Azury. Dobře, ale jak to, že spíš?
maminčině koše s prádlem. Protože tvoje maminka používá azurit. No a? A vše bylo tak měkonké, že jsem tady usnul. Opravdu všechno je tak měkké. A s azuritem všechno prádlo krásně a svěže voní. Večeře! Budeš tady, až se vrátím. Azurit najdeš všude tam, kde je krásně měkoučko. Satanáš, zve nás všechny na kůži.